Miller, jdu za svojí žákyní, máte ji tu na praxi. Chantal! Ten je ze sociálky? Dal bych si kafe. Jen pro zákazníky. Chci kávu, ale bez té žvejky. Nejsuprovější učitel na světě se vrací. Netušil jsem, že kantořina je tak náročná. Jo. A s ním i jeho milovaní. Pojede se na školní výlet. Paní Šnábl-Štetová pojede s panem Millerem kam? Tajsko. Bannam. Tam jede Schillerovka, ne? Hauke velký. Jsi nějaký rozjuchanej. Prostě se teď mám krásně. Skvělá práce, skvělí žáci. Šlape to. Zmákneme jejich partnerskou školu. To je přístup. Ticho! Nebo jedem na Rujánu. Španělsko? Proč ne? Spolk si mi všecky. Tamhle je kurva. Co prosím? Rozuměla mi. Právě jsem v Bangkoku. Chantal, vsadím si, že ty to spíče pingpongový míček vystřelit nedokážeš. Po 5 euro. Jak to, že má v čárce míček na ping-pong? A jak to mám vědět? Hráli si. Hele, ty tomu fakt říkáš čárka? No, Buraku, jsme u vás doma, vole. Co je to za asociální vidlákov? Sawadíka. Vítáme vás z Bannam. Družstvo vlků dvojstup. Dostaneme taky nějaký jméno. Skupinu kreténů, postavit stany. To pálí. Co to bylo? Dal jsem do šprcek chili. Slíbil jsem tvý sekře, že mi tu nebudete šukat. Vím, že to zvládneš skvěle, každý den je přesně strukturovaný. Co když někdo umře? Rangere, dej pryč tu sekeru! Pane Miller! Prej si půjčil kruh a koupil pivo. A víš, kterým směrem odplul? Řeka teče jen jedním směrem. Já vím, v Německu možná. Tamhle je. Tam se. No, ty jsi úplnej záchranář. Jo, vážně? Tak to pan Miller dost posral. Chtěl jste zdrhnout, že jo? Slíbil jste nám, že nás budete učit, dokud neuděláme maturitu. Nejsem žádný učitel. Nepleť se do toho! Neumím to. A nikdy umět nebudu. Ale jste ten nejlepší učitel na světě. Odpalte! Mohl bys pro ně být tím, koho jsi sám neměl. Štve tě, když se na tebe sahá, co? Mám Aspergera, 11%. Mám vodku, 40%. Fuck you, pane učiteli, 2. Přečetli jsme ten román o Fousovi. Byl fakt na palici ten reklam. Pitomci. V kinech od 29. října.